Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Destiny 2. Dneska budeme teda samozřejmě pokračovat v questové lince sezóní týhletý sezóny Season of the Deep. Máme tam teda zabít nějaký skorny na Throne Wardu, neboli na Savathun Wardu. Savathun Throne Ward. Nicméně samozřejmě za začátku se tady podíváme ke stromečku, jelikož máme rank up, tak abyste aspoň jednou na tom videu viděli vlastně jak to zhruba vypadá, když si tady házíte rank up a co to vlastně udělá, tak si to aspoň ukážeme, jelikož jsem dodělal pomocí toho, že jsme vlastně minule prošli nějaký ty aktivity, tak se mi podařilo tam naházet nějaký ty věci, co jsem potřeboval, každopádně máme si rank up. První věc teda je, že budete takhle zlatý po tu dobu, co budete takhle vlastně na touru. Než opustíte touru, tak budete mít Guardian Rising. A potom samozřejmě další věcí je, že tady potom máte samozřejmě Journey a otevře se vám vlastně další postup jakoby v ranku, který si tady potom samozřejmě hned můžete zaklikat. To, co máte třeba hotový, tak to samozřejmě se vám otevře hned. Nicméně samozřejmě máte tady potom nějaký aktivity, které musíte udělat v rámci určitý sezóny a další podobné srandy, takže vidíte, že těch challenge je tady samozřejmě poměrně dost, zase samozřejmě není to nic extrémně složitýho, víceméně máte tady samozřejmě hodně dungeonů, prostě udělat nějaký Grandmastery, Nightfally a další Master, Lost Sectory, další věci. Každopádně to je tak nějak asi jako zhruba všechno, jenom tak nějak, abyste je viděli. A jak to teda vypadá, mi teďka budou skákat samozřejmě ty ačívy na chviličku, ale to nevadí. Nicméně, my se přesuneme do Savathun Throne Wardu, jelikož tadyhle máme získat Amorphous Alloy pomocí vlastně zlikvidování nebo zabití skornu v Savathun Throne Wardu. Takže my se tam přesuneme, máme tady rovnou i nějaký ten... To je samozřejmě fajn. Nicméně, ještě abyste jakoby věděli, tak já třeba za kamerou teďka jakoby opravdu nehraju ani Destiny, ani Diablo 4. Já si opravdu dávám jakoby takový jako trošičku takový pauzu od těchto onlinovek, protože jsem za poslední dobu si myslím nahrál poměrně dost těchto věcí. Takže si dávám chviličku pauzu. Nicméně, za kamerou si samozřejmě hraju nějaký singleplayerovky, další podobné věci, ale abyste jenom tak jako v rychlosti věděli, tak už mám vlastně i připravenou jakoby sérii pro na YouTube v případě, že vlastně dohrajeme Destiny 2 dříve, než třeba vyjde sezóna do Diabla, nebo samozřejmě potom po skončení Diabla. Tak samozřejmě mám už připravenou jakoby příběhovou sérii. Jedná se o poměrně dobrou hru podle jakoby recenzí a tak dále. Nicméně ještě sám jsem ji nehrál, takže jenom abyste věděli, tak budu teda hrát hru na first feel. Nebudu vám prozrazovat, o jakou hru se teda jako celkově jedná. Máte taky trošičku nějaký překvápko. Nicméně tahle ta hra má poměrně jako chválu a chválí si samozřejmě spousta lidí. Takže takže to je jenom jakoby tak jakoby informace dopředu pro vás, abyste věděli, že prostě mám už i připravenou výběhovou sérii, ať se zase trošičku trhneme jakoby trošičku jinam, než jakoby jenom furt do těch online. Tak pěkně máme hotovo a hodně deep dive aktivity. Takže zase další deep dive aktivity, ok.
Můžeme si samozřejmě vyzkoušet trošičku asi jiný build, si myslím, můžeme si tady hodit. Můžeme si tady asi v klidu hodit ten stasis, asi v pohodě. Vezmeme si takhle od toho strigu, ať je trošku sranda. Ať nám to tam pěkně bouchá. Tak, máte i Grenade Ability Recharge. A Class Abilities, ok. Nicméně samozřejmě, proč mám vlastně říkám dopředu, že mám připravenou jakoby nějakou sérii. Je to samozřejmě z toho důvodu, že ono, ta sezóna v Destiny 2 samozřejmě tak má nějaký jako samozřejmě průběh, nicméně ono se samozřejmě může stát, že to za chviličku budeme mít dohraný zítra a pozítří. Takže budeme mít samozřejmě ještě trošičku času, než nám vyjde jakoby sezóna do Diablo 4 a samotná sezóna Diablo 4 bude opravdu třeba tak jako předpokládám nejdýl na týden třeba. Opravdu to nebude jakoby nic jako dlouhýho. Takže tam bychom se podívali samozřejmě na sezónu a potom následně bychom se přesunuli právě zase zpátky k té příběhové hře, ať jedeme taky trošičku něco jiného. Takže to je vlastně jen tak jako dopředu, abyste s tím opravdu jako počítali, že to vrátíme jakoby k těm příběhovkám, že budeme více. Zase trošičku po těch příběhovkách běhat a samozřejmě nemám s tím problém, samozřejmě zase když vyjde nová sezona v Destiny 2, Diablo 4 samozřejmě, tak tam bude vycházet každý 3 měsíce, to je jako vlastně všude stejný. Nicméně ty Diablo 4 bohužel počítám s tím, že ty sezóny opravdu nebudou jakoby, tak extrémně dlouhý asi jako nikdy, protože Blizzard měl vlastně jakoby šanci celkově zaujmout jakoby lidi hlavně při té první sezóně. To, co oni jakoby předvedli teďka, bohužel si myslím, že spoustu hráčů prostě jakoby ztratí v rámci toho. Ale to je samozřejmě zase na debatu, až trošičku na někde jinde, až nám vyjde sezóna, tak si tam potom můžeme povídat. Potom samozřejmě nebudu mluvit takově tady. Tady teda hrajeme jenom dva z nějakého důvodu.
toho striga, to aspoň může trošičku clear do toho jivu. Hrajeme teda, říkám, z nějakého důvodu hrajeme jenom ve dvou. A jeden člověk sám tady jako z nějakého důvodu by to odpojil, nebo prostě stojí někde úplně. Hive taken, fallen who never made it off Titan, driven out of their minds. Down here not much has changed for me. I wondered why the Elixni here flew no banners. You really think nothing has changed, even with Asa? It's the same fight, Saladin. The pieces move around, the lines inch back and forth, but this still just feels like attrition. One of Zivu Arath's most prevalent tactics. But that's all it is. You feel attrition because she imposes it. We will outlast her. A možná budeme mít štěstí a za chviličku se k nám zase někdo připojí, takže uvidíme. Get your ghost on that gear. Let's see how they like a little sabotage. Ten lure se jakoby aktivuje, když tady budeme jenom ve dvou, nebo jestli musíme být všichni. Dobre. Jsem se úplně jistý, jestli stíháme ještě ty tři dodělat. Ale...
Ty vole, ale jich je. Zpomalujou všichni ty zombi. Prostě kdokoliv z nich do vás sekne, tak vás prostě automaticky zpomalí. Celý dvě minuty, mám také pocit, že to asi nebudeme moc stíhat, ale uvidíme. Poslední. O, jasně, dva ogrové, pěkně. Tak bohužel, nestihli jsme. Ale přemístí nás to teda asi dál, tak jako by asi v pohodě. Ono jako hrajeme to ve dvou, no je to prostě. Nebo nás to přemístí k bossu, další, jako by dalšíme, maybe. Nebo nás to hodí rovnou k bossu. Taken from bones, chiseled by loss. Rise, a test of metal.
ty jsi vyskočil. No, tak to je skvělý, ty vole. O oh, bože. Ten cápek nemá ani žádný killy. WTF. To tu prostě je zase, ty vole. Taken from bones, chiseled by loss. Rise, a test of metal. Číslo 2. To bizárna. Teď to jsou hodně příjemný. Thank you.
teda, jestli se nám to bude počítat do questu, doufám, že jo. You've cleared all known extraction points in the sector. Surface debris, fire team. Do you think your new Scion friends could help move this process along, Saladin? I brought that question to them as well. Tak aspoň, že tak. They've expressed a great deal of concern about melding with a worm. They don't trust you. Tak a máme se teda podívat samozřejmě na další konverzaci na helmu, která tam bude. Nicméně to si necháme samozřejmě až na příští video, dámy a pánové, protože samozřejmě máme za chvíličku půl hodinku, dneska se to trošičku protáhlo, protože hrát ten deep dive ve dvou je docela masakr. Každopádně, já vám děkuji za sledování dnešního videa, doufám, že se vám video líbilo. Like a komentář samozřejmě potěší. Pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě udělá strašně velkou radost a vám tak neunikne žádný nově vydaný video. My se uvidíme u dalšího videa ze hry Destiny 2 opět zítra odpoledne. Ještě jednou děkuji za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.